Pokud někdy budou vyprávět můj život, ať říkají, že jsem chtěl a většinou i žil naplno. Ať prostě říkají, že jsem byl v duši svobodný. 20. říjen 2013. Začneme. Vaše tvorba se mi líbí. Tak to děkuju. Přesto, proč jste se rozhodl vyprávět zrovna tenhle příběh? Tenhle příběh, co jsem prožil v létě 2012, tak jsem ho dosud nikde nezmínil. Nebyl v seriálu, nebyl ani v článku. Tenhle příběh znají vlastně jen ty aktéři tohohle příběhu a ty nejbližší. Aha, tak proto. Víte, žena, který se tohle vyprávění vlastně týká, hrála v mém životě taky velkou roli. Dobrá, tak tedy začneme. Bylo to v létě roku 2012. Bylo mi 21 let, páni. Ten čas ale letí. Před 7 lety. Léto roku 2012.
Kde jsi ty zbabělče? Na to spát si s mojí ženskou jsi měl odvahy dost. Asi hledáš mě, že? Teď ti nakopu zadek. Prosím tě, nechci ty silácký řeči. Jsi paroháč, ne Herkules. On tě ten hůl přejde. Na tvým místě bych měl strach. Tak mi dej chvilku, třeba z tebe ten strach dostanu. Tak asi ne. Asi mi strach nenaženeš. Ne jo? Promiň. Přijdeš mi spíš jako srandovní strejda, nebo jako clown? Clown? Jo, i když ty tvoje parohy ten clown trochu kazí. Prosím tě, tohle je pěstní souboj, ne striptease. Pěstní souboj ten den nebylo to jediný. Ten den jsem poznal i... To jste se jako porvali, protože jsem ulezl za ženskou? Ne, porvali jsme se, protože jsem ho porazil člověče nezlobsa. To si neděláš srandu, jasně, že jsme se porvali kvůli jeho ženský. Ty normálně skočíš po všem, co před tebou neuteče na strom. Co tím jako myslíš? Chodíš přece s Renatou už půl roku a stejně jsi samá ženská. Mezi mnou a Renatou to prostě poslední dobou už docela dost křípe. Docela zajímavá holka, kde to je? To je Klára. Proč? Chceš jí taky zbalit? Ne, prostě jsem ptám. Proč má takový pocit, že mi lžeš? Protože máš pravdu, líbí se mi. Prosím tebe, máš vůbec nějakou hranici, kde se zastavíš? Jestli jo, tak o tom nevím. Sakra, odchází. Máš na ní telefon, dáš mi ho? No mám, ale nedám ti ho. Jestli mi ten telefon nedáš, vytáhnu ti trenky, přetáhnu ti je přes hlavu a až ti lidi potkají, budu si myslet, že ty trenky nosíš jako čepice na hlavě. Vím, že se telefonní čísla dávat nemají, ale nechtěl jsem mít trenky přes hlavu. To je jako když hned teď psát? Ne, počkám, až budu v důchodu. Je ti jasný, že má přítele? Je ti jasný, že bys měl mít zavřenou pusu. Já ti dávám jenom radu. Neruš mě u toho, když píšu SMS, nebo... Nebo co? Jinak si k tobě dojdu a přetáhnu ti ty trenky přes hlavu. Stačilo pár dní a ona šla s ním ven. No, aspoň, že trenky mám na správném místě. Třeba jednou tu knihu opravdu napíšu. Je to takový můj menší sen. Třeba ano. Ale víš, jaký mám teď sen od první chvíle, co jsem tě poznal, co jsem dneska si chtěl udělat? A nebudem to dát hopem. Ne, nebudem to prostě poznat. Dám něco k jídlu, chceš mi dělat? Mimochodem, sluší tě to? Počkej, dělám.
Jseš krásná, když se usmíváš. Víš, nejkrásnější holka je ta, která chlapovi věnuje zamilovaný úsměv. Kecko. Ne, o kráse bych nikdy nežertoval. Ty jsi opravdu nádherná. Nejkrásnější, kterou jsem tě potkal. Opravdu? Opravdu nádherná kráska. Tyho, nepozná nás. Teď máme brejle. A jo. Tak už se s ní rozluč. Aby si to spolu ještě u baráku nerozdali, ty vole. Určitě, za bílýho dne. Ty vole, u Dorotky nikdy nevíš. To máš pravdu. On je schopný si to s ní rozdat uprostřed obchodu a za denního provozu. Ale slečna už odchází. Tak co s ním, vole? No v první řadě vychladni, vole. Káru? Mám jistě. A už jim mluv. Au! Ale, nejde to Pavel Dorotka. Ale, nevystoupili z auta 4 blbci. Vystoupili jsme 2, neumíš počítat? Umím počítat, ale každý z vás dvou vydá za 2 blbce. Možná i za 3. Jsem myslel, že chodíš s Renatou. Ale tohle je Klára, pokud se nemýlím. Proč se o to staráš? Chceš mi zapisovat, s jakou ženskou zrovna jsem? Jasně. Včera Renata, dneska Klára. Kdo bude zítra? Třeba jeho máma. Pusť mě na něj, pusť mě na něj! Ty vole, sklidni se, seš teklej jak pes, když mu uzmou granule. Jo. Ha! Poslouchej pánička, pejsku. Ty radši nic neříkej, udělal jsi z nás blbce a já chci vědět proč. Chtěli jste obrat o spoustu peněz lidi při pokru. Musel jsem vám v tom zabránit, abyste to neudělali. Mě mu trochu srovnat fasádu. On ho přejde plést se do věcí, do kterých mu nic není. Jste normálně podvodníci. Ty nám tady nemáš co kázat o morálce, frajere. Jak by se asi tvářila Renata s Klárou, kdyby o sobě věděli. Jdi čertu. Ještě jednou nás někam pošleš a srovnáme ti fasádu. Takže? Takže? Jděte čertu oba dva. Můžu, jo? Jo. Ha! Do prdele. Tak čím ho zabijem? Asi čak. Podřezávat se rečkem taky ne. Yes. Ty vole! Au! Co blbneš? Uhni, já ho tím chci bouchnout. Aha! No, počkej, tohle jsem ti chtěl dát. Ne, on mi to drží. Ne, nebudu! Já si se mohl. Tak co? Máte dost? Doufám, že si na nás vzpomeneš, až budeš s
starostou tohoto města Telč. Já budu prezident! Omlouvám se, pane prezidente. Martine! Ne! To je frajer. Ach, Martine. Nemusíte se bát. Ve filmu ani v příběhu nikdo nezemřel. To jenom herci se trochu rozjeli. Takže jediný, co umře, jsou vaše iluze, že tenhle film bude špatný. Já, trochu opatrně. Což chlap, něco vydržíš? To jo, ale trochu něžná bys mohla být. No nic to. Mně ty to lepší. Tě co cítím. A jestli si dáš věci, tak to bude ještě lepší. Ahoj, Rečo. Já tebe taky. Ne, nechovám se tím. Chybíš mi? Taky se na tebe těším. Ahoj. Wow, nějaký udechanej, ne? To bys byl taky, kdybys si šel zaběhat. Ty vole, vypadám jako někdo, kdo běhá. Ne, ale vypadáš jako někdo, kdo by pohyb potřeboval. Jo, myslíš? Jo, máš větší kozy, než nějaká ženská. Prosím, velký prsa. Jo. Jo, na hezký ženský velký prsa oceníš, ale na chlapovi blé. No tak to teda pěkně děkuju. Co Klára? Klára? Večer máme spolu rande. Aha, tak to byste nezmokli, má totiž večer pršet. Nebude pršet. Chceš trochu promokat? Já se kým trošku připluvat. A ti není zima, ani jednou z nás. Kecko. Já nejsem kecka. Jsem pryc na výkoni. Tvůj.
Lásko? Co pak, Rásko? Zapomněla jsem se tam ikinu, vyjdeš mi pro ní, prosím? Jasný, chápu. Já si pro to ikinu skočím. Tak tady na mě počkej, já. Můžete mi říct, co tady děláte? Dobrý den, pardon, já jsme se tady schovali s přítelkyní před deštěm a ona si tady zapomněla mikinu a batíka jsem pro ní došel. A to mě vůbec nezajímá, tady nemůžete být. Už jsem vám jednou řekl pardon, mám sluch, nefunguje? Ale funguje, ty si sovka můžeš jít, mladý jazyku. A jinak? Jinak ti ukážu, že když máš chodit na cizí místa a nezajímá mě, že jsi se tady mohl s nějakou frajerkou. Pardon, děžo, já chápu, že vám už to asi nefunguje jako za mladá, ale na to existuje podpora prášky. Tisícovku a můžeš jít. No, tak jsme se povádali, já půjdu. Nepůjdete. Ale půjdu. Nepůjdete. Ale půjdu. Tisícovku a můžeš jít. Říkám vám, že vám žádnou tisícovku platit nebudu. No to teda dáš. No to teda nedám, ale už jsem ti jednou dědo řekl. Nemám čas tady vykecávat takovou starou vykopávku, na mě tam čeká přítelky. Tak já ti tu vykopávku ukážu teda, jo? Chci vidět? Jo? Chci jí vidět? Se ukáž, ne, ty? To ty frajere, no. Tak co, dědo, už máš dost? Tak druhý kolo, frajere. Ve druhým kole půjdeš se mi, frajere. Já bych chtěl vidět, ty vaši líne, jo. Rozhodčí ještě neukončil zápas. Ty jo. Ty nemáš nikdy dost, co, dědo? Komu říkáš, že jenom ty cucáku, vole? Ten cucák je teďka na to, ale tak dělá. Jseš další kolo, vole? Dej chvilku si dáme do kasna. Tak kdo je teda z nás teda zvolte starý, ty? To se se ty děču! Ze začátku pro mě byla Klára jen holka, ze kterou si zpestřím čas. Ale teď je to mnohem silnější. A já nevím, jestli si mám vybrat Kláru nebo Renatu. Co se děje, krásko? Chodíš kromě mě ještě s Renatou? A na to jsi přišla jak? Psal mi tvůj kamarád. Opravdu jsem nečekal, že můj kamarád napíše Kláře o tom, že chodím i s Renatou. Ahoj, to čekáš na mě? Ne, na Santa Clause. Tak ho pozdravuj.
Napsal si Kláře, že chodím ty zrnatou? A kdyby jo, tak co? Za prvý nemáš právo, aby si něco takového psal. Klára se mi už delší dobu líbila. A pak zase, jako vždycky, přijdeš ty a zase všechno dostaneš. Nemůžu za to, že jsi zase ostrouhal. No je mi jasný, že jsi se z toho vykecala, ale ti to uvěřila. Víš co? Tak si tohle po husičku nech. Já ti dám husičku. Za tu husičku se omlouvám. Je to fajn holka, ale měl bys si to říct. A co když ji miluju? Ona pro mě není jenom úlet. To nic nemění na tom, že bys jí to měl říct. Asi máš pravdu. Asi bych jí to měl říct. Já opravdu nevím, co dál. Jestli mám opustit Renatu a být s Klárou. Ať se rozhodnu pro jakoukoliv z nich, tý druhý ublížím. Já prostě nevím, co mám dělat dál. Já nevím, nevím, co se bude dít, co bude dál. No ne, Šípko, ale Hrvinka se probudila. Jak jsem sem se dostal? Hele, prosím tě, usnul jsi na kopci, tak jsem tě se musel domíst. Aha. No, aha. Furt jsi se spadním hlavou. Klára nebo Renata, Klára nebo Renata. Hej, vole, měl bys se rozhodnout mezi nimi. Děkuju. Bez tebe bych na to nepřišel. Víš, že se krásně sníš? A víš, že jsem zadaná? Ale taky jsi krásná. Ty jsi želit číslo. Ale nerada, ale už budu muset jít. A co ta pusa bude? To neužem. Já už vážně musím jít. Měj se. Počkej, hej. Co se děje? Nemluvím se ti. No to nejde, ale chodím s Lukášem. Třeba jednou tu knihu opravdu napíšu, je to takový můj menší sen. Třeba ano. Ale víš, jaký mám teď sen od první chvíle, co jsem tě poznal, co jsem hnedka dneska chtěl udělat? Včera byl jsi s tím kámošem na tom pivu? Jo, ale docela to přepísku. Už to vypadalo, že ho potáhnu domů. A k tomu ten konflikt. Jaký konflikt? Že nebudu zatěžovat. Co jinak, co ty? No, jsem přijela na intro, hodila jsem sprchu, šla jsem spát. Hodila jsi sprchu? No. To je taková ta věc, kdy se opláchneš vodou. No já vím, co je to sprcha, taky občas použiju, ale ty ve sprše, musí docela hezký pohled. Příšerný. Já? Jo. A taky se mě na tebe ptali holky. Co jsem řekla? Jsi příšerný. No tak to děkuju. Vůbec není zač?
Ne, dělám si srandu. Řekla jsem jim, že na to musím pořád myslet. A že se na tu schůzku těším, jako už dlouho na nic. Taky jsem se na tebe těšil. No jen si říkám, že já se políbím, jestli zase nedostanu facku. No to dostaneš, jestli mi okamžitě nedáš. Tvoje přání je mi rozkazem. Jseš krásná, když se usmíváš. Víš, nejkrásnější holka je ta, která chlapovi věnuje zamilovaný úsměv. Kecko. Ne, o kráse bych nikdy nežertoval. Ty jsi opravdu nádherná. Nejkrásnější, kterou jsem kdy potkal. Opravdu? Opravdu nádherná kráska. No, pod střechou si se nezmokneme, ale líbat mě můžeš i tak. Jo. Něco k jídlo, co jsi měl? Mimochodem, sluší tě to? Počkejte, dám. Vybral jsi si Renatu? Ano, protože s Renatou jsem byl díl, ale bylo to těžké se rozhodnout mezi oběma dvěma holkama. A Klára? Tak už mi to řekni. Já prostě nevím, jak ti to mám říct. Tvůj kamarád měl s tou Renatou pravdu. Jo, měl. Takže jsi se mnou chtěl jenom pobavit? Ne. Záleží mi na tobě, prostě já vím, že jsem to teď strašně pokazil. Můžu tě něco poprosit? O co? Už nikdy tě nechci vidět. Kláry! Nechni! Ten moment, kdy to skončilo, mi ze mě bylo špatně. Dneska už bych se takhle žádný holce nezachoval. Každý dělá chyby. Jo, to máš asi pravdu. Tady, koukej, tady.
ten řidič autobusu. Pavle, Pavle, jsi to ty? Jo. Ale myslíš, že by se s námi mohla aspoň podepsat, prosím? Ale určitě není problém, ale nemám u sebe žádnou propisku. Okay. No, tak aspoň fotku si dělám. No, tak určitě. Myslím, že to asi tě nebudem obtěžovat. Co je zas? A mám dvě bytí. Ne, to je fakt nic nezažíš. Co hraj sama, je chytrá. Zařídím. Jste vám dělá, nebo? Ještě ne, ale ty jo, váhám. Jo, už váháš, jo? Tak super. Jo, super, hele, tak jak se jmenuje tady ten fešák? To je Dory, to je náš Dory. Jako podle mě, jo. Ahoj Dory, čau. Ať se vám tady líbí to, všechno. Ale děkujeme moc, rádi jsme tě viděli. Díky. Čau. A jen tak dál. Jo, díky, čau. Rozhovor. Samozřejmě, že jsem neřekl všechny intimní chvíle, které jsem s Klárou prožil. A i kdyby jo, tak je to tady přece nebudu říkat v kostele. No, měl by se pomodlit, ať tady nejvyšší odpustí. To bych asi měl. Jsem docela dost velký hříšník, že jo? No, já se divím, že jsi tady ještě nechytl v plamenech. No, dobře, tak já se půjdu vyspovídat, aby tvoje duše měla klid. A nebo aby tě nenapadlo mě tady zapálit. Buď v klidu, stejně nemám sirky. Ale můžeš mít zapalovač. Takže je Renata, kámo? Jo, Renata, kámo. Myslím, že jsi rozhodl správně. Jo, ty myslíš. To je fajn, že myslíš. No, to teda myslím, ale... Co to, pivečko? Hodláš se opít do němoty? Ne. Nebo teda aspoň to nemám v plánu se opít do němoty. Kdyby jo, tak jsem tady s tebou, kámo. Díky. Ty jsi zamiloval do Kláry, viď? Jo. Zamiloval a pak jsem jí zradil. Byla to láska i zrada. Hele, my oba víme, že se z toho oklepeš a brzy budeš zase balit jednu ženskou za druhou. Jo, to máš asi pravdu. Thank you.
přítel Kláry? Zkus hádat, frajere. Klára tě opustila kvůli mě? Tak to máš na mě asi pivku, co? Co poznáš? Ty tepláky něco stály! Prostě mi přijde, že se stále ještě pořád hledám. Kdy přijde můj čas? Musíš být i občas trpělivý. Tvá chvíle přijde. Má chvíle? Jo, tvá. Ale abys neřekl, že ti nepomáhám, tak velkou roli v tvém životě bude hrát politika. Aha. Ale to nejdůležitější, co chceš vědět, je něco jiného. Co přesně to je? To je to, že se staneš nejznámějším člověkem 21. století. Co vlastně bys chtěl od života? Co bych chtěl od života? Věčnou slávu. Aby se na mé jméno nikdy nezapomnělo. A co chceš ty? Já si přece tebe. Byla tak šťastná, jako jsem teď s tebou. Tak si ty chvíle, co spolu prožíváme, hlavně užívej a usmívej. Doufám, že nám to spolu vydrží. Bylo by to krásný. Kdyby jsme spolu i zestárli. Teď si asi říkáte, je konec filmu a hodila by se nějaká pořádná pointa. Něco, co vás na závěr tohoto snímku zvedne vysloveně ze sedače. Něco, co vás dostane. Něco, z čeho budete pav. Tenhle ten příběh byl o Renatě a Kláře, se kterýma jsem chodil s oběma najednou v roce 2012. A je to, co možná ani nikdo z vás tady netuší, je to, že Renata a Klára jsou ve skutečnosti dvě sestry. Lidi, dělám si prdel. Teď jsem si z vás vystřelil. Renata a Klára samozřejmě sestry nejsou. Jen jsem si říkal, že by to bylo docela vtipný, kdybyste na tomu chvilku věřili. Tenhle ten film vlastně pointu nemá. Nikdy ji prostě třeba film nepotřebuje. Já jsem vám vlastně teďka chtěl ukázat jenom další příběh ze svého života, co jsem prožil. A co říct závěrem tohoto snímku? Tak snad jenom, snad zase někdy příště. Mějte se.